Významné osobnosti v dějinách pedagogiky Jean-Jacques Rousseau Život Po porodu mu zemřela matka, vychováván byl v Ženevě, měl čtyři děti, které umístil do nalezince. Pedagogické názory Metoda přirozených následků vysvětlena na příkladu, kdy chlapec rozbije okno a otec ho v místnosti nechá spát, aby pochopil, co udělal, že může onemocnět. Požaduje výchovu přirozenou a svobodnou pouze pro děti vyšších vrstev, odmítá tresty a tvrdou kázeň, podle něj se dítě rodí dobré, ale společnost ho kazí, veškerá výchova se opírá o osobní zkušenosti, důraz je kladen na smyslové vnímání, je odpůrcem učení se z knih a byflování. Dílo Emil, čili o výchově Je to pedagogický román, v němž píše o výchově od narození do doby, kdy se dítě naučí mluvit o tělesném vývoji a otužování. O výchově do 12 let, kdy se rozvíjí smysly, o výchově od 12 do 15 let, nazvanou rozumovou a pracovní, o výchově mravní od 15 do 21 let, do sňatku. Še v něm i o výchově Emilovy budoucí manželky Joffie. Má být poslušná, málo vzdělaná, má se líbit, být snostná, plně podřízena muži. Johann Heinrich Pestaloci Život Otec mu brzy zemřel, vychováván pouze matkou a služkou. Založil domovy pro syrotky, trpěl depresemi, oporou mu byla jeho žena Anna. Pedagogické názory Kladl důraz na smyslové a názorné vyučování, v jeho školách se děti neučili podle věku, byly rozděleny do skupin podle zájmů a nadání, neučilo se podle učebnic, pouze na stěnách byly umístěny tabule s abecedou. Pestaloci učil děti příst, tkát, pracovat na poli a na zahradě, ale i přesto se domovy sami neuživili, byl podporován bohatými měšťany, bohužel však nakonec musel dům v Nojovu zavřít. Učil také děti číst, psát a počítat a to vše s velmi dobrými výsledky. Zastával industriální výchovu, která si klade za cíl naučit dítě praktickým dovednostem. Dílo Lienhardt a Gertruda, v románu je popisován život zemědělské rodiny a výchova jejich dětí. John Locke. Život. Narodil se ve stejném roce, kdy Komenský napsal své dílo Informatorium školy mateřské, tedy 1632. Jeho otec byl právník a matka mu zemřela, když byl malý. John studoval medicínu na Oxfordu, kde později i učil. Pedagogické názory. Zastával individuální výchovu, kladl důraz na smyslové poznání, to znamená, že nic není v rozumu, co dříve nebylo ve smyslech. Podle něj je jedinec takzvaná tabula ráza neboli nepopsaná deska a teprve zkušenosti v životě se na něm utváří. Dílo. Uvahy o výchově z roku 1693. Dílo, které je napsáno formou dopisu. Bylo určeno pro jeho přítele do Anglie, kterému radil, jak vychovávat syna. Tento spis vyšel třikrát anonymně, než se Lok přihlásil k autorství. Čerpá ze zkušeností, jak ho vychovával otec Puritán, jehož výchovu hodnotí kladně, naopak se mu nelíbilo vzdělávání ve školských institucích. Uvahy jsou rozděleny do tří částí a to jsou Tělesná, rozumová a mravní Tělesná ve zdravém těle zdravý duch doporučuje otužování, nerozmazlování, spaní na tvrdé posteli. Bravní odmítá tvrdé tresty. Z rozumové výchovy vyplývá schopnost dobře umět číst, psát a používat mateřský jazyk. Ké vyzdvihuje význam cestování a sebevzdělávání po celý život. Jan Amos Komenský Narodil se v Nivnici 28. března 1592. Po smrti rodičů se musel starat sám o sebe, do dospělosti užíval jméno Segeš. Předově nastoupil na latinskou školu, stal se členem jednoty bratrské. Ve Fulneku se stal kazatelem jednoty bratrské, napsal několik úspěšných listů. Vlešně se stal učitelem, později ředitelem bratrského gymnázia, vydal mapu Moravy, kterou sám vytvořil, začal tvořit velkou didaktiku, informatoria, učebnice. Napsal dílo Navržení krátké o obnovení škol v království Českém, Speciální didaktiku, Obecnou poradu o nápravě věcí lidských. Později zvolen biskupem jednoty bratrské. Během života v Blatném potoce napsal spis Škola vševědná, příručku s pravidly mravu, zjednodušenou jazykovou učebnici Orbis Sensuale Iumpistus. To se nakonec taky rozpadla pro nedbalost žáků a nezájem učitelů. Amsterdamu napsal vlastní životopis, pokračoval v bratrském napomínání. Za odkaz národu je považována kniha jednopotřebné. Desátá kapitola je považována za komenského závěť. Zemřel 15. listopadu 1670 je pohřben v Nardenu, kde se nachází také jeho komenium muzeum. Období po smrti Německý filozof a psycholog Johann Friedrich Herbart staví na komenského základech školské reformy. V roce 1910 vznikla komeniologie, věda zkoumající život a dílo komenského. Velká didaktika Knihu objevil vlešně Jan Evangelista Purkyně v roce 1841, nevnímá ji jako teorii vyučování, ale jako obecnou pedagogiku, Komenský je proto považován za zakladatele pedagogiky jako vědy.